Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, a po mega hodně dlouhý době vás vítám u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry The Sims 4. Dneska to je 44. díl, tuším, a bohužel v minulém díle se stala věc, na kterou teďkon právě koukáte, a to sice to, že umřel Monty. Monty umřel, já jsem ho zabil, ho dával tak moc cvičit, až to totálně zničilo jeho tělo a prostě jsem přehřál to, ne? Prostě jsem ho totálně přepálil a on prostě to nezvládnul, jeho srdce to asi nezvládlo, nevím, co by to jinýho nemohlo zvládnout. Jeho ostatní, já se do toho hrozně zamotávám, jeho ostatní orgány, jako třeba genitálie a podobně, byly pravděpodobně v pořádku vzhledem tomu, co prováděl. Ale myslím si, že žil, hele, jak nej vzpomíná, to je hezký. Myslím si, že žil pěkný život, že si to užil jako. A hlavně nám vydělal nějaký peníze, takže Monty, děkujeme ti, všichni svorně děkujeme. Mimochodem, mega moc vám děkuju za ohlasy k minulýmu dílu, každopádně jsem si jistý, nebo je mi jasný, že jeden díl nic nespasí a já vím, že když to takhle vyhypuju, že dáte ty lajky, ale to neznamená, že je budete dát u toho dnešního videa, případně nějakého dalšího videa. Já prostě s těma simíkama pořád váhám, jestli jako je mám točit dál nebo ne, každopádně já jim tady teď něco nakliknu, hele. Když se tady flákáš, tak to odnes. Tady si pak, no dobře, tak jsi mohla vzít porci, ale ok, vůbec někde se tady vzalo. Tak, čus, počkej, baby, hele, pojď sem. Nakliknem to, pak si budeme povídat. Ty si určitě půjdeš udělat, takhle, ty se určitě půjdeš dát rychlou sprchu a pak půjdeš udělat domácí úkol, s kterým ti tvoje starší sestřička, hodná, malá, milá, pomůže. Každopádně my tady máme volnou ložnici, když tak nad tím přemýšlím. My tady máme volnou ložnici, já jsem přemýšlel, abychom jako mohli vodit někam na dovolenou. Sválně mi napište, co si o tom myslíte. A tak jako se odreagovat od té smrti toho Montyho, jak truchlí, ne, pro něj úplně, Monika. No každopádně, jak jsem zmiňoval, tak prostě já pořád jako nevím, jestli mám pokračovat se simíkama, protože ty ohlasy ani ty zlídnutí už nejsou takový jako bejvaly. Možná bych měl začít úplně novou sérii, to ještě nevím, to ještě samozřejmě promyslím, ale když tak napište mi váš názor, co si o tom myslíte. Hele baby, co ty děláš? Ty máš taky úkol. Jako ze základní školy domácí úkoly. Je velmi důležitá, ok, udělat domácí úkol. Tak pojď, úkol z počkej, co ty tady děláš? Ta doma je brečí úplně, totálně. Každopádně, kámo, počkej, křiče, dá přednášku pomoci s domácím úkolem, tak pojď. Dělej, pojď, Petr si vydělal 224. Ale Petře, Pedro, takhle, myslím, že by si ze sebe měl přestat dělat toho šaška. Přestaň ze sebe už dělat toho šaška, prosím tě. Vykašli se na tu práci, to nemá cenu. Jsme skoro milionáři, půl milionáři prostě. A ty tady budeš makat prostě a dělat nějakého klauna někde, co je to za klauni jako. Tak, tady toho jídla všude. Kámo, pojď si dát. Vzít si porci, pojď. A pak pojď pomoct tady. Pomocí s domácím úkolem, tak jedem. To jsou teda vzorní rodiče, co jsem sem dal tuhle lampu. Co to je? Barvu, co jsem sem dal, to vůbec nevím. Ani tohle nevím, že jsem... Sakra, tady hrál někdo jiný, ne? Prostě. Co dělá? Ona tančí. Hele, takhle, ty se nepřehřeješ, ne? Tak když už jsme to tady nakoupili, tak si pojď zacvičit, pojď. Baby. Tak, krásný. Teď už si dějte, co chcete. Musím teda říct, že jsem se na natáčení dneska těšil. Já vždycky, když ty simíky zapínám, tak je zapínám jenom, když se na ně těším, protože... Je to takový relax, je to takový hrozný relax oproti tomu, co teďko natáčím Fallout a podobně. A prostě, co tam, ty jsou ty ruce, co to tam je? Fuj, jak máme špinavou tu sprchu, fuj, vidíte to? A jak on? Nezájemné. Vůbec mu to nevadí prostě. Tam okolo něj bordel nechutný to je. Fuj, Tyxel, Pedro teda. Takhle, mohl se sprkovat až díl, protože já jsem teď chtěl, aby šel cvičit. Já bych z tebe, když už jsem to nemohl udělat z Montyho, tak bych chtěl aspoň z tebe ne. Tak bych chtěl aspoň z tebe udělat namakanou korbu, pojď. Pojď, ale kámo, pojď cvičit. Tak hele, a ty? Ne, počkej, to u mě je malá, hele, tady je malá. Plná energie, tak pojď. Ne, počkej, ona to nemůže uklízet. Tak to je pěkně trapný. Umýt. Chudinka, plná energie a nemůže to tady umýt tu sprchu. No lol. Ona chodí cvičit, tak pojď hrát na kytáru. Co máš na vlastnosti vlastně? Počkej, imahuje mara, společenská. To toho moc nemáš teda.
Pojď se, co to je? Proč to nemůže jít sem? Proč nemůže hrát na tu kytaru? Proč nemůže hrát na kytaru? To by mě teda zajímalo. Ty jako takhle malinká nemůže hrát? Nemůže hrát na kytaru, jo. Lol. Tak pojď to. Proč třeba sledovat veselá prodlížecí umění, četovat na dětském chatu, vyrazit na domov. Mohli bychom jít někam za na návštěvu třeba. Co ty máš za kamarády? Montgomery, kamarád děda. Nemotorný, sebejistý snob, jasně. Tak ten už tady s námi. A počkej, ze školy. Ty nemáš kamarády ze školy žádný. Žádný milostný vztahy, nic. Co si to za dítě? A ty? Ty taky ne. Hej, vy nejste vůbec družný, no... Tak pozor, ale. Tak pozor, ale. Jak ty seš na tom? Zábava, jasně, zábava na bodu mrazu. Hlad, společensko, z hygiena. Pojď si dát spršku. Hele, vyrazíš do víru velkoměsta, baby. Pojď si dát spršku. Pojď si tady dát jeden... Vytvořil Monika Huerová. Pojď si tady dát jeden burger rychle. Pojď. Honem. Tak jo, tak jo. Dneska lidi jdeme hrát za Matildu. Jdeme hrát za Matildu. Ta si to zaslouží, chudinka v takovýmhle věku. A nemá přítel. A tady ten smrad teda není vůbec dobrý. Tak si to odnes. Odnést. Co je tohle? Bylinkářství. Kotlík, to si ještě vzal z dovolený, podle mě. Tak baby, odnesí to, ať to tady nemá nechutný. Tak co ty potřebuješ? Společensko z energie. Pojď si dát tady... Ty jdeš do školy, nebo co? Jdeš do školy. Počkej, pátek! Pátek večer, koně, pátek večer! Počkej, tak pojď. Co je? A co ti pořád vadí? Jo, dobrý, tak jo. Lidi, jdeme do víru velkoměsta. Tak, počkej, cestovat. A jdem, kámo, a jdem na to. Jdeme balit chlapy. O, tak to nebudu umět. Já nebudu umět balit chlapy, sakra. Ne, že bych uměl balit ženský, ale s chlapama to bude určitě ještě horší. Hele, nám nějak hoří lednička, koukám. Sakra, to vůbec nezvládám tu hru normálně, co se tady děje. Tak hele, baby, přes týší doupě. Solární erupce, já nevím. Já nevím. Co je tady? Je tady něco vůbec? Tady není nic, tady je prázdno. Tady je prázdno, zkusíme jít ještě sem. Co tady je za bary? Ta ústřice ne, tady. Solární erupce ne, tady jsme byli. Pojď sem tady do ústřice. Že bychom šli do ústřice. Modrá ústřice, noční klub. To bude dobrý, to bude dobrý. Jinak jsem stahoval nějaký update k těm simíkům a přišlo mi, že se načítají rychle, ale teďka mi to zase vyvedlo z omilu, takže ne, to se mi jenom zdálo. Co simíka by se lehl na zem odpočinul si při pozorování hvězd? Nějaký štramák. Hele, tam... No tak kámo, ty seš moc zhubenej na mě. Ukaž, pojď sem. Sundej si ten... Ježiši Kriste. Tak a teď se konečně poprvé vcítím do role ženy a pochopím, jaký jsou chlapi idioti. Bez vkusu, tak kámo. Jako počkej. Jsi tady hraješ na Bruno Marse, nebo co? Jako Bruno Mars? Lol! Matěj Plešák, alias Bruno Mars. Legrační představení, pojď. Pojď. Ah. If you have a... Nazdar, Bruno! Od teďka ti říkám Bruno. Hele, další Bruno, jo. Hej, ten je dobrý, ten vypadá dobře, tenhle. Proč za ním jde tenhle ten? Milan Slováček. Smrťák, mladý dospělý. Smrťák jde pařit, jo. Si děláte srandu, ne? Počkej, kámo. Přátelské přestání, pojď zbalíme smrťáčka, pojď. Zbalíme smrťáka, dělej. Vykašli se na něj, vykašli se na Bruna. Přímý kompliment. Dneska ti to fakt sluší, kámo. Poznat. Tady ustej. Zeptat se, jak se má. Rozradostný den. Kolik se dneska zabil lidí, co? O, tak jako. Počkej. Zeptat se na práci. Zeptat se na práci, hele, to bude zajímavý. To bude, jak jsem nakráčela, ne, tady ta. Co děláš za práci? Práce mě baví, mý zákazníci si jen málo kdy stěžují. Jasně. Probírat cvičení techniky, stěžovat si na rodiče. Kdyby za ním šel, ale. Počkej. Další možnosti. Jak to, že to nejde přátelské? Důležitý, jasně, tady nejde dát romantické, tak to mě nezajímá, neplechat. Uka.
No nic, tak jo, ráda jsem tě poznala, tak se měj, ahoj. To je blb. Neplecha, počkej, vyděsit. Tak to mě baví, kámo. Ale, to máš za dědu, hajzle jeden. Tak, co je? Jak se nelekne vůbec, týpek? Počkej, tak hele, ten se mi docela líbil tady, frér, kde je? Doufám, že chlastá na boru, ať chlastá. Nechlastá na boru. Sakra, tak kde je? Kde je? Ten byl v pohodě. Jak se jmenoval? Já už nevím, jak se jmenoval, no. Takže smůla, no. Nevím, který z vás to je, ale rozhodně to není ani jeden, teda. Rozhodně to není tady Bruno. A on měl, tady ten měl taky ten klubok. Tenhle ten ne, docela vypadá jako na dřeně. Ten výraz. Ten výraz. Kámo, takhle se tvá... No nic, dobrý, nebudem to rozpitlát. Pojď, hele, Pedro. Tancovat se Simíkem Milan. Tak pojď. Smrťák, vole, měj se, čau, rád jsem tě poznal, ale ať se daří, ať se dlouho nevidíme. Čus. Dělej, odkopni už pro boha. Odkopni ho, jdi tančit s Milanem, dělej. Milan se zrovna tvářil se chtivě. S Milanem, ne ze Já nevím, že vždycky ty se mi sebe přichystají, počkej, tak jo. Přátelské představení, pojď. Ty krasy, teď teď jsem se lek jak svině. Hej Milane, tady jsem. Hej Milane, tady jsem, tvá Matilda. Milane. Nic, Milan si mě nevšimá. Tancovat se Smíkem Milan, tak pojď. Ty krása, to je teda tanec se Smíkem Milan. Tace, jak se má? Jak se máš? I ti rupou králíci. Přímý kompliment. Ten klobouk ti fakt sluší. Zde přátelské, hele, proč to ne? Vybírat zájmy. Pojď. Tak Milane, co se o tobě dozvíme? Hlavně už tím, jo dobrý, ještě mi to další možnosti, přátelské, poznat. To je vždycky dobrý to poznat. Tak, Matilda zjistila, že Milan má následující vlastnosti, je geniální, to se hodí. Co ještě Matilda chtěl zjistit? Matilda, pojď. Milane. Milane, jako ty se tady bojí. Počkej, Milane! Lidi, vidíte to, co já. Milane, to je tvoje přítelkyně. Milane. Jestli jo, tak jako nic. To jako ne. Dobrý, přestaň už tančit, Matilda. Tak co? Sakra, přestaň už tančit. Ne, nech se stane. Ty krásu. Počkej. Tancovat, ne, netancuj. Já chci jenom poznat, přátelské poznat. Další možnosti. Zeptat se na milování. Cože? Co to bylo za otázku? Tak já nevím, nebo jsem viděl špatně. Ty krása, tak já dneska lidi vůbec ty Simíky nechápu. Vůbec, nic, jdem radši spát, přesně, ale pojď radši spát. Tady to k ničemu nevede, tohle to si musíme promyslet do příště, protože já jsem úplně mimo teďko. Tak buď jsem čet to špatně, anebo tam fakt bylo zeptat se na milování, na to se musím snad podívat, ty krása. Tak teď jsem teda úplně totálně vykolenej, protože ten smrťák tam. A pak ještě tady Milan, který si sednul pak nějaký úplně, no nic, to nebudeme rozebírat. každopádně i tak bych jako správná žena nešel do prvního, kterého potkám, ale projdu vícero barů a vícero míst a zkusím najít někoho, kdo, co tady děláte, vy ještě ve 3 ráno nespíte? Ty krása, moje rodina je opravdu šáhlá, ale co tady ty kytky? Fajn. Zbavit se uvedlé rostliny. To tady, když to tady nešefuju, já to tady nešefuje nikdo, sakra. Okamžitě spát. Ne, ty budeš dělat něco jiného. Co je tady to?
už to uklidil, co to je tady to zahnuj. Odnést, tak, a ještě flirtovní srdíčko je sušenky, opravit, a pak okamžitě spát, a ty pak taky okamžitě spát, a počítače nechat, ty nechat tady něčeho, takhle, takhle, dobrý, a jedem, baby, a jedem, teď to rozjedem. Tak, výborně je umýt nádobí, výborně, super, opravit to, ty to tam zbav se květin, jdi si lehnout, ty jsi toho dneska měla dost, ty dělej oprav to, doufám, že, ty krásně, doufám, že to zvládneš, Pedro. Krásně, spát a celá domácnost, no, no, to si děláte srandu, ne? Sak, hej, tak ale konec, jako, baby, a konec, tohle to tady prostě mít nebudete. Tak, nazdar, tak a konečně už spát, nemusíš tančit a ty jdi taky, jo, ona je vyspalá totiž. Tak jdi ta jedno, ještě jdi spát stejně. Tak a spíme. Celá moje rodina sakra už bude spát. Tak krásně, super. Já si myslím, že to pro dnešek stačí. Vím, že to byl trošku kratší díl, doufám, že vám to nebude vadit. Každopádně já vám moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás bavil, mě bavil náramně. A příštím díle vyrazíme ještě jednou s Matildou do Víru velkoměsta a zkusíme konečně nabrnout nějakého normálního chlapa, co se s náma bude bavit a nebude si sedat ke stolu někam jinam, nebo se nás nebude všímat, když s ním budeme chtít tančit, a nebo to nebude smrťák. Takže tak. Každopádně já vám moc děkuju, mějte se fajn a uvidíme se u příštího dílu Let's Play ze hry The Sims 4. Ahoj.